Video vám přináší AppGallery. Nebyl by měsíc, kdyby si pro vás v AppGallery nepřipravili výhodné slevové kupony a cashback akce na nákup dobrůtek ve hře. Až do 30. července máte možnost ušetřit až 30% z ceny balíčku díky slevovým kuponům a zároveň získáte 5% cashback v podobě Huawei Points. Jeden Huawei Point rovná se 1:1 vaší lokální měně, ať už to je koruna nebo euro. Všechno potřebné info s odkazem na event a AppGallery Discord najdete pod videem. Děkuji AppGallery za sponzorování tohoto videa. A my pokračujeme. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videjka. A v dnešním videjku bych se s váma chtěl pobavit o novým plačišském eventu, no novým starým. Tenhle to není, je to Luxury Lounge, který je, jo tady, Luxury Lounge, luxusní salonek, je to každoroční event, který je designovaný na to, aby vzal prostě veškerý vaše zdroje na účtě a vy jste byli nuceni všechny vaše zdroje utratit za ty goodies, které tady jsou. Tím samozřejmě myslím boostery, prémko, goldy, kredity, fríčka, všechno tohleto. Já předpokládám, že velká část z vás tady ten event už zná. Každopádně v rychlosti to tady projedu a potom se pozastavím nad tady touhletou položkou, ale to vysvětlím za chvilku. Vy máte možnost toho eventu claimnout Panzer, Panzer 4S, což je šestkový metko, který má na svůj tier strašně dobrý DPMko. A tohle je nevybavená konfigurace, pokud se nepletu, protože ten stroj nemám, anebo ho mám, těžko říct, nevím. Každopádně má strašně dobrý celkově dělo, DPM, poškození za minutu, je to velice kvalitní šestka, pokud někdo jste low tier enjoyer, není to vůbec špatný tankos. K tomu ještě legendárka, která byla tenkrát 6 let zpátky, kdy ten stroj vyšel, referencí na Star Wars, viz tady ten název té legendárky. Potom tady jsou bedničky, z kterých padají nějaký goodies, scepter, části na tanky, goldy, kamo, tohle tamto. Novej garage attachment, je tady Bigfoot. Jinak má celkem pěknou texturu, je tady Bigfoot s motivem kamufláže, pak je tady přímo koupitelný druhý Bigfoot s motivem prostě nějakýho summer car, jsou tu palmy, sluníčko, tohle tamto. Potom je tady celkem zajímavý pozadí, který je samozřejmě jenom v podstatě má poukazovat na to, že jste bohatý, máte ty desítky milionů kreditů a miliony fríček a všeho, vy jste si mohli dovolit takhle pořádně tady briliantový pozadí, jo, takže tak je to samozřejmě strašně drahý. Já jsem ten event proklikával na svém druhém účtu, reálně jsem tam utopil 800 tisíc fríček, 20 milionů kreditů a claimil jsem tady těch 10 desetinásobků a to pozadí a to je všechno, protože pak prostě už jsem měl tak moc grifnutý účet, že jsem neměl za co utrácet. Konec konců, tady tenhle ten účet, můj první účet je, jak vidíte, taky velice grifnutej. No, hádejte z čeho? No, z loňského roku, že jo, kdy jsem na tomhletom účtě, nebo už 2 roky zpátky, kdy jsem na tomhletom účtě přesně hodil všechno do tohoto eventu. A teďka se chci pobavit o tady těch 10 desetinásobcích. Když byl poprvý tady ten Luxury Lounge event, tak ty desetinásobky tam byly, pokud se nepletu, pouze 2. Když byl podruhý, tak tam byly 2x2. Což už bylo takový, jako že jste měli prostě 4 desetinásobky. Jo, jako když máte dobrou bitvu s tím desetinásobkem a zaplý booster, prémiový účet a takovýhle věci, s reklamou jste schopni jít přes 40 000 expů za bitvu. Teďka jich prosím pěkně máme 10 v tom eventu. Co to v praxi znamená? Úplně každý, nechci se dotknout nikoho, nechci tady statshamovat, ale jde o princip, jde o to, jak opět VGčko prostě nám dává najevo, jak jim je úplně jedno nějaký jako skill, jsou VGčku jedno hráči v tom ohledu, že Wargaming nezajímá, jestli budou špatný nebo ne. Máte 10 desetinásobků. I kdyby třeba za tu bitvu jste měli 30 000 expů, i kdyby 20 000 expů, tak je to 200 000 expů, nebo 300 000 expů, nebo i 400 000 expů. Záleží samozřejmě, jak dobrou bitvu budete mít. A vy jste schopný během 10 bitev buď to přeexpit klidně celou devítku, nebo prostě jako přejet třeba celou linii.
A pak ten public desítkový nemá vypadat tak, jak vypadá, že prostě potkáváte hráče, který mají 1200 bitev, mají 5 těch 3 desítek, protože do té hry hodili kačky a samozřejmě s kačkama jde všechno s nás, no ale na těch desítkách mají třeba 800 průměr. A jo, jako rozumíte tomu principu. Ani nebudu mluvit, já jsem původně chtěl udělat takový zase trošičku, řekněme, videjko, já tady nemám tu oferku, ale pravděpodobně sami víte, že byly v shopu pětinásobky. Bylo v shopu 100 pětinásobků na všechny týry za 8500 goldů. To jsem taky samozřejmě koupil na, na Fluffy Snape'a. Vy, co chodíte na streamy, tak víte, že jsem tam v podstatě udělal rank 40 na Futurově díky. A jako demonstraci toho, jak strašně broken a nechutný a fakt zvrácený ty desetinásobky jsou, tak já teďka přestanu jakoby natáčet a hodím vám do toho videa dvě bitvy ze streamu pár dní zpátky, kde si myslím, že bude celkem pěkně ukázáno, jak je to prostě špatně, ty desetinásobky. Uvidíte bitvy, kde budu mít prostě přes 40 tisíc expů za jednu jedinou hru. Do komentářů mi napište, co si o to myslíte, jestli souhlasíte s mým názorem, anebo naopak jste třeba rádi, že se můžete rychle dostat na desítku, což samozřejmě chápu, že ty, jakože, jo, když už ve hře jsou, tak proč je nevyužít, proč si nepomoct, ale tí hře to nepřidává. A je to, tohle to je jedna z takových, jeden z těch hřebíčků do té rakve. Když těch hřebíčků jednoho krásného dne se prostě nastřádá moc, tak se ta rakev zavře a ta hra umře. Neříkám, že tady prostě 10 násobků zabije Blitz, ale principiálně tady ty věci budou dřív nebo později se bojím stát za nějakým úpadkem tady té hry ještě větší než teďka právě. Tak jo, děkuji, že jste koukali, ještě nevypínejte videjko, ještě vám sem hodím záznam toho streamu nebo část toho streamu a snad se vám videjko líbilo, do komentářů budu moc krát rád za nějaký feedback, můžeme tam rozjet nějakou konverzaci ohledně takovýchhle věcí, jako těch násobků. Tak jo, mějte se moc fajn a jdem na druhou část videa. Škoda toho rolu. Tak, dávejte expy. To bude třeba... A nesmysl to bude. Kolik to bude expu? 30 tisíc fucking expu. Dobrý, no. Dobrý. Hezký desetinásobky. Kolik tady potřebuju? To je doslova jakoby... jedna lepší hra s tím futurem. Byla hodně prasácká rána, ale ještě 390 roll, skoro 400. Mě jsi dohrál. Mrzí mě to, ale dohrál. Chudák. Ježišmarja, ne. Reklama dalších 10 tetrů. Tetrů. No, to proklikám ty reklamy. Máš snajpíčku. Ježiš, ta je čtyřka trolí teda.
Já jsem třeba ten Penerol, který nepřišel samozřejmě, že? Vystřelil nebo ne? Nevím. Yeah! A RNG vzalo. Dvanáctka exfů mi to dá. Let's go. To je hustý, no. Jde skipnout, nebo to je taková, tak kterou musím dokoukat celou? Musím dokoukat celou zase. Tak, už ale to je dokoukaný, tak usap. 5, 4, 3, 2, 1. Tak. Tak, máme rank 40 Futura. No jo, davaj. Tak. A? Dane, díky za 20, děkuju. No, hezký pětinásobečky. Čum, 70. 7 de, teda ne, ne, to jsou kredity, koukám špatně. 34 tisíc expů plus 14k, 33 tisíc expů plus 14k. Dobrý, pětinásobky, no hoši. Pokud by ses chtěl podívat na víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj ExtraBlitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.